paměti, tak jsem to hrála furt dokola. A pak jsem jednou už tak trošku zmagořená vyrobila takovou jako cover verzi pro dospělý. Ale je na tom zajímavý, jako že část toho textu je fakt úplně původně jako zachovaná, že jsem s tím nehejbla, stejně to vyznívá tak trošku jako... Takže malé kotě.